Takže ahoj vám všem, tady je Myšpule, já jsem tu s dalším videem. Tohle je další video od zakázané youtuberky Myšpule, tentokrát. Club, whose members include presidential advisor Sergei Glaziev and retired General Leonid Ivashov. The authors warn first that Ukraine faces the risk of going fascist, with the Western support given to an explicitly neo-Nazi faction of the Euromaidan. Sergei Lavrov raised the specter of world war at the annual Fekunda Security Conference in early February. Western sources accused Russia of making bellicose statements. However, the memo from the Izborsk Club outlines what Russia perceives as direct threats to its security and territorial integrity. These are threats that have never even been acknowledged by the sources calling Russia's assessment bellicose. Consider the military threat of a creeping coup. Který zhotovil ošklivého člověka. Ošklivého člověka. And Executive Intelligence Review have just published an exclusive memo from a group of influentials tied to the Russian government, the Izborsk Club, warning of the strategic consequences of continued agitation in Ukraine. They warn that Ukraine is being transformed into a new hotspot for Europe and the entire world, and into a hotbed of instability and chaos on Russia's borders. Život, smrt, život. Pojďte, pane, budeme si hrát. Jo? Nazdar buzno. No co čumíš? Včera jsem tě viděl, jak lezeš do toho jejich hnízda. Byli to tak dobří kamarádi. Pomozte mi, zachraňte bezbranou myš! Pomozte mi, zachraňte bezbranou myš! Jeho tatínek můj strejda je papada, jeho strejda papadada, má babička, jeho babička, dědečkové mazaní a oba z kopidlna, to znamená, ty kubo. И крупные города окружены украинской армией, которая прямой наводкой наносит удары по жилым кварталам с целью разрушить инфраструктуру, подавить волю. Zemi 2 jsme asi bráchové. Život, smrt. Život. The strategic significance of Ukraine today is that the crisis there threatens to become the trigger for the onset of a thermonuclear confrontation between Russia and Na cestě potkal obzvlášť ošklivého člověka, jak ho pozdravil. Šalom, Rabi. Šalom, Rabi. Rabi nejen pozdrav neopětoval, ale navíc ještě zvolal: člověče, jak to, že jsi tak ošklivý? Jsou snad všichni z vašeho města také tak ohavní jako ty? Jsou
Jsou snad všichni z vašeho města tak ohavní jako ty. Jsou snad všichni z vašeho města taky tak ohavní jako ty. Warned on February 3rd that as long as the U.S. continues its current policy direction, the world is threatened with thermonuclear war in the coming month. What I've been saying since January 1st is that we're now in a countdown toward a thermonuclear war. And what we're in now is just provocations against Russia to try to set up a situation which will trigger a Russian response of the type they want, and then they will immediately launch thermonuclear war. Now, my time scale was saying, well, by the 1st of March, we are already at that time, if not earlier, we are on the verge of actual thermonuclear mutual extermination. The two statements, translated by EIR and LaRouche PAC over the past 48 hours, showed that despite what is being propagated in the Western media, Russia is on high alert. In the memo... Pak mu klesla hlava do podušek, tvář mu zbělala, na rtech se objevil úsměv a Fares Karame naposledy vydechal. Chtěl mu pomoci, ale obával se, že tenhle úkol je nad jeho síly. Život, smrt. Necizolož, nezabíjej, nekrať, nelži, nepodváděj, cti svého otce i matku. Do oblohy člověk vidí, do lesa pohlédne, ale do pořádné řeky nevidí nikdo. Do pořádné řeky lze nahlédnout. Do pořádné řeky člověk vidí, lze nahlédnout, do lesa pohlédne jedině plotem. Ale do pořádné řeky jsem nikdy seděl u zamřížovaného okna a takhle do pořádách nevařil, bylo to až lze nahlédnout. Musel jsem s krásou jedině plotem. A myslel jsem na to, že na světě je také špína, hnus a kalné vody. Abych přestal toužit po svobodě. Abych přestal toužit po svobodě. Strach. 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 Fobí. Fobí. Strach. Ta role nebyla o ničem. To není jako práce s buzolou. Ta role nebyla o ničem. To není jako práce s buzolou. Život, smrt. Život, život. Strach. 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 Ta role nebyla o ničem. Strach. To není jako práce s buzolou. Strach. Nebyla o ničem. To není jako práce s buzolou. Do pořádné řeky lze nahlédnout jedině plotem. Když jsem někdy seděl u zamřížovaného okna a takhle ve vzpomínkách rybařil, bylo to až bolestivé. Musel jsem s krásou přestat. A myslel jsem na to, že na světě je také špína, hnus a kalné vody. Abych přestal toužit po svobodě. Abych přestal toužit po svobodě.
Abyste pochopili nejá, musíte meditovat. Budete-li jen přemýšlet a spekulovat, praskne vám hlava. Jakmile pochopíte nejá ve svém srdci, příjmy života odpadá. Váš rodinný život, vaše práce, všechno bude mnohem snazší. Když uvidíte za já, nebudete už lpět na štěstí, a když už nebudete lpět na štěstí, začnete být opravdu šťastní. Ta vládnoucí garnitura dnes v rámci nastolování takzvaného nového světového řádu. Takže se držte, nenechte si to od těch globalistů líbit a mějte se moc hezky a já se budu těšit snad brzo u dalšího videa. Nashledanou. No.